A máme tu něco, po čem už Britové dlouho touží a nesnáší pocit, že to mají Francouzi, no jasně, a ještě navíc Američani, a oni to nemají a přitom to tak potřebují. A to je Disneyland. Ale vtipný na tom je, že se vlastně vůbec nebude jednat o Disneyland, ale o Londýn. Developři si totiž už před nějakou dobou, před několika lety, zakoupili půdu kousek od Londýna, kde hodlají postavit Londýn. Londýn tedy v disneylandovském konceptu. Bude to jako když přijedete do Londýna, takového toho původního, tam uvidíte všechno, co kdysi dělalo Británii, Británii, impériem, ale hlavně jejich chloubu Londýn. A pro ty, kteří chtějí na první pohled vidět ten Londýn, do kterého tedy přijeli se podívat, tak pro ten bude vystavěn nový Londýn. Můžeme se na něj těšit brzy v horizontu několika let, takže po Brexitu se můžete vydat do Londýna, za Londýnem a bude to přesně ten Londýn, který jste kdy očekávali a chtěli mít. Možná jednoho dne také vystavíme Prahu vedle Prahy. Co my víme? Mějte se hezky, hezký den přeje Janina z Londýna.